Hele, jak by náš život vypadal asi v akčním filmu? To by mohlo být dobrý. Hele, bracha, jak ti dopadla ta mise včera? Bylo to dobrý, ale tu helikoptéru jsem nemohl trefit. Ano? Agenti? Dobře. Máte další misi? Máme další misi, tak pojď. Dobře, no. Připraveno? Připraveno. OK, jdu tam! To asi bylo. Ahoj, tady máma! Mohli byste vynést odpadky? Aha, pojď vynést odpadky. Takže já doufám, že se vám video líbilo, když tak zanechte like, komentář či odběr. A my se s vámi uvidíme v dalším videu, tak čau!